Takže myslím si, že tato práce je velice zajímavá. Ovšem, když se na to podíváme kolem a kolem, tak hlavní je vypadat dobře u té práce, protože není to jenom o tom tady toho napíchat co nejvíc, že jo. To zvládne každý. Ale vypadat u té práce doopravdy dobře. To jako si něco vyžádá. Podívejte se na všechno tady na Jirku. Sice kalhoty dobrý, ale mikina na nic moc. No a boty mu k tomu vůbec neladí. To prostě nejde dohromady. Třeba když se podíváte na můj outfit, jo. Tady vidíte sladěný krásně barvy, boty černý k tomu. Rukavice teda jsem fasoval, ale mám i svoje zelený. Krásný čepice černá. Takže tak, zítra se ozvám znova.